Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude teda konečně video, jak pečuju o svoje vlasy. Hodně jste si o něj psali už dlouho a konečně ho teda natočím, protože to bude hodně asi dlouhý video, bych řekla. Se uvidí. Donesla jsem si sem velký pradelník, už se všema věcma, co používám na vlasy. No. A čím teda začínám? Já nevím, čím začnu. Jaký mám teďka vlasy? Tak momentálně si je teda jako nechávám narůst. Nemám je už tak zničený, už o ně se starám, už jsou ostříhený, takže prostě už nejsou tak zničený, jak byly. Takže už jsem je konečně navrátila do původní podoby, aby byly prostě hezký. A mohla jsem si je nechat narůst a nebyly hnusný. Takže teď to mám takový zvlněný, jak jsem to měla v drdolu. Ale jinak prostě ty vlasy už jsou mnohem hezčí, jemnější, lesklejší a hezčí prostě, no. Jako je vidět, že jsou zdraví. Víceméně. Jinak taky za to může teda Biohar, že mi takhle krásně vyrostly, nebo i začaly růst nový vlasy, jako třeba tady prostě zarostly mi trošku ty kouty, začaly růst nový vlasy, takže se mi trošku zahustily. Moje kadeřnice říkala, že mám strašně moc těch podrůstků teďka, že to bylo nemožné jako ten melír třeba udělat v tom. Mám tam teda melír, takovej světlehnědej a pak svoji barvu a ještě takhle blondětej. Ale přemýšlím, že teda koncem léta půjdu zase do takový světle hnědý, až takový tmavá blond, světle hnědá, taková něco, co jsem mývala, než se to začalo prostě vymývat do takový zelenozrst, co se mi fakt jako nelíbilo. Takže asi půjdu zase do tmavší, protože tady to mi přijde hrozně světlý, já se cítím spíš na to tmavý, já nevím, já se sama sobě v těch světlech úplně moc jako necítím, nelíbí se mi to moc, nebo jako, no, nevím, prostě si připadám hrozně nevýrazná, takže chci zase jako tmavší vlasy. Rozhodně no je už černý, to už jako nikdy, to odbarvování bylo šílený a taky jako moje vlasy tak strašně utrpěly a to už jim to jako fakt neudělám. Takže nějaká světle hnědá, prostě hlavně jako hnědý odstíny, světlý, takový do tmavých fakt nepůjdu, to už jako fakt nikdy víc. No jinak, co teda používám? Takže když si meju vlasy předtím, než si je teda jdu mejt, tak si je učešu, aby se mi pak tolik necuchaly a češu je teda tady tímhletím kulatým kartáčem, který jako dobře rozčeše, když už jako jsou takový masnější, nebo já nevím, jak to říct, nebo prostě jako špinavější, a tak už je prostě takhle dobře učeše. Tak ten používám. Potom, když teda si jdu mít hlavu, tak používám nejdřív teda šampon a ten vlastně použiju jenom jakože k hlavě, ono to totiž zbytek, jako, ono to tam steče do těch vlasů, když si to vymejvá do zbytku vlasů, jako to steče, takže to používám jenom prostě fakt na tu hlavu, kde je to vlastně nejmasnější a ty vlasy se aspoň tolik pak nevysušují v těch konečcích, když jim nemejete šamponem. Teď momentálně teda testuju šampon od Jai, tady tenhle, ten krásně voní jak malinová šťáva, strašně sladoučkej, skvěle pění a já vám o něm víc řeknu až prostě v samotné recenzi, abyste měli trošku překvápko, jinak fakt krásně voní, to vám řeknu, takhle vypadá. Je to 400 ml, takže asi mi vydrží ještě teďka dlouho a potom vždycky používám nějaký kondicionér, vždycky nějaký šampon a nějaký kondicionér a teďka místo kondicionéru používám taky od Jiayi masku na vlasy. Používám teda teďka tady tuhletu kakaový máslo, tady tuhletu, strašně nádherně voní, úplně krásně, takhle bíl a fakt. Takže používám mu místo kondicionéru, aspoň trošku si tam vždycky do těch vlasů dám. A taky se dozvíte až ve větší recenzi, jaká teda je. No, nechávám to tam vždycky minutu víc, jak kdy se mi chce. A potom teda, když si vlasy umeju, tak si je teda vymačkám, dám je do ručníku, nechám teda je chvilku střeba do toho ručníku a pak si je teda trošku vydrbu.
trošku vymačkám, vydrbu a potom asi teda jdu vlasy učesat. Buď předem použiju nějaký sprej na rozčesávání, nebo ne. Já mám teďka tady tyhle ty dva. Jeden je teda od Subriny, takovejhle. Je to nějaký mléčný sprej. Moc mi teda nevoní a mám pocit, že teda ty vlasy se potom teda moc ani nerozčesávají. Ale ráda mám tady tenhle ten od Gliscur, který úplně úžasně voní. Dobře se po něm rozčesávají vlasy, jsou takový jemný, je to strašně nádherná vůně, takže ten mám ráda. A ten občas teda použiju, tady ten už moc jako na takový Potom teda rozčesávám vlasy a na mokré vlasy v zásadě používám jenom Tangle Teaser. Je to tady tenhle, ten takový s tygřím vzorem, ne, byl boss leopard, gepard, něco takovýho. Takhle má, je to takový to cestovní balení, takže to takhle odcvaknete, fuj. Jsou tam vlasy, pardon. Takže s tím se krásně vlasy rozčesají, necuchají se, netrháje to, nebolí to, když si je češete. Takže ten určitě doporučuji, kdo máte dlouhý vlasy a zápasíte s rozčesáváním, tak tohle bude váš zachránce, jako každopádně. Tak, když mám vlasy rozčesaný, tak teda si dávám do vlasů tužidlo. Já používám tady tohleto od co to je? Subriny. Je to velký, veliký, vydrží to hrozně dlouho, strašně krásně to voní a stačí trošička, ono to nabíde do takový obrovský kupy. A fakt jako krásně to voní. A vlasy jsou potom takový fakt jako hodně objemný a takový nadejchaný. Fakt jako je to lepší než třeba tu židlu, co jsem měla od Veli z drogerky. Takže tohle je fakt lepší a cenově skoro stejný a je to mnohem větší. Je fakt, fakt super. Ještě teda před foukáním si vždycky do konečku vlasů vetřu cokoliv, nevím, někdy, buď i olejíček někdy, třeba kokosovej. Nebo používám tady tohleto zase od Subriny, je to takový jako nějaký uhlazující krém. Tak nádherně to voní, úplně úžasně kadeřnicky, krásně. Vlasy jsou potom takový lesklý, krásně jemný a voňavý. Už tam toho moc nemám, no. A tady to je dobrý balení, že vlastně ono se vám to takhle, jako čím se spotřebováte, tak to vlastně se sune nahoru, ta pumpička, takže vám to vytlačí úplně všecko. Už to mám jako asi jenom takhle. Ale asi si to koupím znovu, protože to je fakt úžasný a i to balení se mi hrozně líbí. A nebo používám co to je? Tekutý krystaly od Top Hair Matuška. Taky krásně voněj, vlasy jsou po něm úžasný. Jednu dobu jsem to vlastně používala takhle, že jsem si to vmačkala do konečku a nechala si je volně usunout, proto jsem měla takový krásně jako vlnitý, kudrnatý. Teď jako, já už bych to měla úplně splácnutý, já to musím mít u hlavy prostě vyfoukaný. Teďka, jak už mám delší vlasy, v těch krátkých se ještě ten objem jako udělal, když jsem to měla prostě uschnutý přírodně. Tímhle teda jako fakt ne teďka s těma dlouhýma. A no, je to zachránce vlasů, fakt úžasný, doporučuji. Tak, potom teda si vlasy foukám a foukám je teda přes takhle plochý kartáč. Vždycky tak, no, uvidíte ve videu, prostě vždycky to, a oni to vám to krásně narovná ty vlasy a i vyhladí. Potom si teda foukám vlastně vlasy takhle u hlavy, že to prostě nadzvednu, vyfoukám, aby se tam udělal trošku ten objem, pak si hlavu předkloním a zase vyfoukám a pak se zvednu a zase, jo. Takže udělám tam ten objem a zároveň si je trošku ještě narovnám ty vlasy, než si je pak budu zase žehlit. A jako fan teda používám tady tenhle ten od Philips. Má teda nastavitelný teploty. Tady si můžete nastavit teplotu. Tady hojnost foukání. Pak tady to můžete být i nachladný. Tady to je jaký turbo foukání. Jo, prostě fakt ten fan je úžasný. A velikej. Můžu se s ním třeba zastřelit, ale abych s ním mohla umlátit zloděje a umřel by. Takže ten mám moc ráda, ten fan je super.
Když vlasy vyfoukám, tak je teda nechám schladnout, aby drželi potom ten objem. Někdy je dobrý třeba, že vyjdu ven, fakt si jenom tak jako profouknu tu hlavu, protože jakmile na to dáte trošku toho studeného vzduchu, tak ono to vlastně se zafixuje a drží to. Takže ten těžký, ten teplý vzduch to vlastně táhne trochu dolů a když do toho foukne ten studený, takže je dobrý třeba i nakonec foukání použít jako studený vzduch, takže ono to vlastně takhle nabíde ten objem a budou držet. No, pak si teda vlasy i žehlím, vždycky potom umytí, třeba druhý den, někdy ne, jak se mi chce. Teď jsem to teda rovnala, ale měla jsem to drdolu. Prostě ty vlasy jsou pak takový jemnější, když si je trošku přežehlím ty konce aspoň. A než si je teda žehlím, tak používám teda ochranný spray proti teplu. Používám tady tenhle ten od Got to Be, který jako, já nevím, jestli to fakt chrání nebo ne, ale tak jako jistota, že třeba by to mohlo fungovat, tak to teda používám a nanesu to teda vždycky takhle do vlasu, pak si je rozčešu a pak teda vyžehlím. Žehličku používám tady tuhletu od Etty, má nastavitelnou teplotu takhle tady takovýmhle kolečkem, tady má teda zapínání a má i teda zámek a byla k tomu i nějaká ta podložka protitepelná, takže na toto vždycky pokládám, abych si jako nepropálila poličku nebo něco, takže to používám vždycky, rovná fakt pěkně, má takhle, že ty destičky se vlastně stlačej, že jsou takový jako takový pružný a dá se s ní teda natáčet i vlasy, což já asi jsem úplný vemeno. A vůbec mi to nejde, já nevím, já jsem asi úplně levá, takže vlny za žehličkou fakt neumím a navíc mi přijde, že to strašně ničí vlasy, jak to úplně takhle táhne, úplně se mám ty vlasy celý zlámou od té žehličky, to se mi úplně, nelíbí se mi to vůbec. Když si teda narovnám vlasy, tak použiju, jakdy, když se mi chce, když ne, tak to nepoužiju, tak používám tady tenhle ten vosk od Sobriny, který tak nádherně voní, prostě broskve, nádherně, úplně bych to snědla, takhle vypadá, není nějak moc lepivej, krásně voní a ty vlastně trošku vyhladí, takže si to vždycky takhle nanesu do ruk a trošku to takhle přejedu vždycky, tady trošku ty vlásky, co mi tady vždycky trčej, kterým říká vždycky tom, že mám řidítka, protože mi tady vždycky takhle trčí, řidítka, vždycky mi říká, Takže to dávám na řídítka. Když teda občas si dávám teda vlaso jako olejový zábal a na to teda používám buď olivový olej, který mi teda došel, ale radši na něj mám kokosový, používám teďka tady tenhle ten od Purity Vision, je teda z DMK, je to hodně velký balení, vystačí to dlouho, nádherně voní, takhle vypadá a já se ho třeba nanesu před spaním, prostě fakt hodně množství, dám se to třeba do copu, pokud nechci si něco úplně zamastit, tak si to dám do copu a ráno se vlasy umyju a jsou úplně nádherně jemný, hebký, lesklý, fakt úplně úžasný, ozdravený, nasáknutý tím olejem, nejsou mastný, ale fakt úžasný, vypadají zdravě. Takže to doporučuju, prostě takový zábal na noc. Ono to, jako čím díl to tam máte, tím jako líp. Pak teda občas používám nějakou masku na vlasy. A já mám hrozně ráda tady tuhle, asi jedinou masku, kterou možná, jako, kterou fakt používám, tak je to tady tahle ta od Kalos Latte. Vydrží asi ještě 150 let, protože to je, kolik to je, půl litru? 800 ml. Takže to jako vydrží věky, jo, zase to nemůžete nanášet tolik. Já už mám strašně dlouho a jako neubývá to skoro vůbec, nádherně to voní jako kakaově nebo prostě sladce, úplně úžasná voně, snědla bych to. Myslím, že jsem na ní dělala recenzi, takže tu doporučuji, taky krásně vyhladí vlasy, jsou jemný, nádherný, prostě skvělá maska. Občas si teda vlasy i stříhám
ale teďka už jako mi zastřihával kadeřnice, tak teďka si je nechám zase narůst. Trošku mi je zakrátila takhle jako do roviny, abych já si chci mít všechny v jedné dílce. Takže tak. A ofinu mám teda dlouhou pořád. Jo, to mám tady setnutý. Tohle je asi ofina, já vím. Jinak teda, když teda se mi nechcou umývat vlasy, nebo už to mám takový hrozný, že ještě, že si mám třeba umýt až večer, tak použiju suchý šampon od Balej, který je úplně příšerný, udusí vás, že to se vždycky vypadá takový oblak a jak se toho nadechnete, tak se prostě začnete dusit, jak to strašně smrdí silně a ještě ten prach, jak vám vytne do krku, že to je úplně děsný šampon, za chvíli dojde do úžasný. Poradte mi, když tak nějaký dobrý suchý šampon z drogerky, který není takovýhle děsný a není nějak moc drahý. Takže díky, protože tohle je pak děs. Jinak pak teda meju si vlasy teda obden, jak jde, jestli ráno nebo večer, to je mi jedno, když se mi chce, nebo jak moc hrozně ty vlasy vypadají. Dneska už si mám teda zase jako umejt, už to mám takový jako i, tak se jsem to takhle připlácla k hlavě, takže dneska si je mám umýt. Já nevím, co vám ještě říct, co by vás ještě zajímalo, tak se zeptejte v komentářích, co vás zajímá třeba ještě o mých vlasech nebo o nějakých těch výrobcích. Co tu ještě mám? Asi nic. Jinak vlasy ráda nosím třeba vždycky ráno vstanu a dám si je teda do drdolu, oni jsou pak takový lehce vlnitý a mají trošku teda v objem. Co říct, už nevím. To je teda asi všechno o mých vlasech, kdyby vás teda ještě něco zajímalo, tak se zeptejte, já mě teďka asi všechno jako úplně nenapadlo, takže zeptejte, když tak. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám třeba k něčemu bylo, i když nevím, jo. Hrozně vás to zajímalo, furt jste mi psali, jo, bude to video vlasová péče, jo, bude, už je a bude hodně dlouhé. Tak jo, mějte se krásně, já se s vámi těším zase u dalšího videa a ahoj.